Pan náměstek Ivo Šrámek se sešel s ruským velvyslancem, tak jak jsme avizovali. Možná, že v té souvislosti se sluší poznamenat, že ve Švédsku to bylo na úrovni politické ředitelky, což je úroveň, dá se říct, srovnatelná nebo o něco nižší. Pokud víme, tak Slováci se zatím neobrátili na ruského velvyslance, takže ty reakce jsou různé. Já bych ale rád připomněl možná i trošičku tu genezi, protože když se ta neblahá událost stala, tak my jsme byli skutečně jednou z prvních zemí, která ten útok, myslím si, dost razantně odsoudila a vyjádřila Velké Británii naprostou solidaritu. Potom zde byl na jednání shodou okolností ministr pro Brexit David, který nám za to děkoval a kvitoval to. No, potom nastala ještě ta fáze, kdy byla Česká republika právě společně se Slovenskem, Švédskem a Spojenými státy, myslím, ruskou stranou označena za snad možného dokonce původce té otravné látky, což je absurdní naprosto. A na to jsme opět reagovali velmi silně. No a výsledkem teda bylo, jo, ještě bych měl zmínit to, že v pondělí bylo setkání, nebo klasická ten Rada pro zahraniční záležitosti v Bruselu na úrovni ministrů zahraničí členských zemí EU, tam to bylo jedním z pěti nebo šesti bodů agendy, ta otázka kolem téhleté nešťastné kauzy. Bylo přijato společné prohlášení odsuzující, samozřejmě ten akt. A tam mě Boris Johnson, ministr zahraničí Velké Británie, osobně děkoval za postoj České republiky. Ten příběh zdaleka nekončí. Blíží se Evropská rada, setkání premiérů a hlav států v Bruselu v závěru týdne a tam se očekává samozřejmě zase další ještě diskuze na to téma. Nejenom diskuze, ale i nějaký společně přijatý text, který zatím se proslýchá kuluárově, tak by mohl být ještě razantnější než ten, který jsme my přijali v pondělí. Čili to je k té genezi, protože ono to je docela důležité. Já jsem s nějakým překvapením a s nepochopením tady asistoval výrokům některých poslanců, kteří říkali, že Česká republika je pomalá, nebo Česká republika zaspala, nebo že Česká republika nic nedělá. Je to úplně opak, je pravdou. On především se nejedná o žádné závody, o největšího chlapíka, ale jedná se o to, aby ta reakce samozřejmě přišla v reálném čase, čili relativně včas, a aby byla explicitní, aby nebyla rozmlžená, aby nebyla nějaká matná, a to rozhodně ta naše pozice taková nebyla. No, my se samozřejmě musíme ohradit vůči tomu poslednímu, což bylo teda důvodem pozvání si velvyslance. To tvrzení je naprosto mimo realitu. Vychází patrně z toho, že jsme samozřejmě jako máme určitou tradici chemických vojsk. To je jasná věc. Byla to vlastně naše specializace kdysi dávno. To už tady asi nikdo nepamatuje. Varšavské smlouvy. To pamatuju jenom já ze zde přítomných. No a bylo logické, že když jsme měli tu specializaci a byli jsme v tom prostě dobří, tak jsme to zdědili, tak říkajíc. Chemici, jak všichni dobře vědí, jsou naší silnou stránkou i v rámci Aliance. A to znamená, že s určitými látkami se laboratorně pracuje, proto aby jsme byli vlastně obraně schopní, ale s tím pověstným novičokem to nemá absolutně nic společného. Takže tato zkratka, nebo tato hyperbola, nebo jak to nazvat, tato spekulace, musím říct si lživá, je, jak říkám, úplně bezpředmětná a upřímně řečeno, to nepřispívá samozřejmě nějakému narovnání nebo nějakému zlepšení těch vzájemných vztahů, které rozhodně nejsou na úrovni, kterou bychom třeba i rádi viděli, ale pokud jsou takovéhle výroky, tak to tomu samozřejmě nepřispívá. Nedokážu odhadnout, co se bude dít dál. Ten hovor nebyl nějak, řekněme, emotivní, ten hovor byl věcný, jak už to také, myslím, v diplomacii má být, takže pan vyslanec vyslechl naše výhrady a uvidíme.